Lidi, dívejte se, ta nejlepší kapela. La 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 la, la la, my jsme ta nejlepší kapela. Mestreng hraje na kytaru, Jamzik hraje na klavír a Trospi je ten nejlepší zpěvák. Mestrengu, bylo to dobrý? Jo, to bylo fakt dobrý, tohle můžeme nahrát a můžeme to dát třeba na Spotify a potom můžeme být slavní zpěváci a hudebníci a budeme mít koncert a budeme slavní, jo! Mestrengu, jako, já si myslím, že jsme hodně dobří a co kdybychom už teďka udělali koncert ve škole? Koncert v naší škole a přišli by tam naši spolužáci a spolužačky. No právě, Stringu, a vstupně by bylo 1 milion diamantů pro člověka. No to by se koupilo aspoň 100 lidí a pak bychom byli bohatí. O, tím si nejsem úplně jistý, jestli by se to koupilo 100 lidí Trospi, protože 1 milion diamantů nemá ani můj táta a že má hodně diamantů. No můj táta to má, protože můj táta je nejlepší a dívej, co můj táta koupil. On mi koupil takovouhle hračku, takový prasátko, Stringu, líbí se ti? Je, to je pěkný, půjč mi ho, Trospi, půjč mi ho. No počkej, tak já ho dám semka. Počkej. Ono je živý, Hestringu. Ono je živý? Prasátko, umíš mluvit? Asi neumím mluvit, Hestringu, a tak to bude můj mazlíček, to je mnohem lepší než pejsek. Prasátko, stůj! Kam jdeš, prasátko? Jak mu budeme říkat, Hestringu? Tak já bych mu říkal třeba Bouchálek. Bouchálek, jako prasátko bouchal, tak jo, to je celkem dobrý název. To se jmenuje jako Bouchal, jako ten youtuber, že jo? Jo, ten Minecraft youtuber, já ho rád sleduju, ale mám radši Syriakaky. Já taky, a ještě Trospi. No tak prasátko, nebo Bouchálku, pojď za mnou. Hestringu, nějaký zlobivý. On je neposlouchá. No jo, to musíme říct tvému tátu, že je rozbitý a že potřebujeme reklamovat. No právě, Hestringu, počkej, já nyní zkusím nějaký příkaz jako třeba na toho na pejska. Prasátko, sedni. Hestringu, on si sedl, vidíš to? Jo, Trospi, jsi dobrý, ty fakt máš dobrý umění s prasátkama. No Hestringu, ale nepřetíže má nějaký jako takový naštvaný výraz. Co je prasátko, návem si koblihu. Já nevím, Trospi, jestli úplně prasátka je koblihu. A kdybych byl prasátko, dal bys mi koblihu, tak bych asi nebyl moc nadšený, jak bych byl asi naštvaný. No, tak vem si sendvič prasátko. Co říkáš, mám se Hestringu? Jamzik mu říká, že prý, jestli nebudou kamarádi, že je moc pěkný a že by si s ním chtěl hrát a že by se na něm chtěl projet, jestli by to nešlo. No a prasátko se netváří moc nadšeně. No a Stringu, tak já mu dám nějaký jídlo, aby neměl hlad a pojď se dívat na telku. Já bych si to taky dal nějakou koblihu, ale koblihu ne, mě po nich bolí bříško, abych si dal nějaký koláč nebo něco takového. Já to nic takového nemáme, on táto nechce, abychom jedli sladký totiž. No, protože sladký není zdravý, Stringu, nejlepší jíst ovoce a zeleninu, můj táta mi třeba nedává nikde sladký. Můj táta je přísný, on mi dovoluje jenom jednu čokoládu týdně, ale já mám rád víc sladký a chtěl bych víc, ale protože táta mi říká, že jenom jednu čokoládu týdně, tak jenom jednu čokoládu týdně, ale fakt mám chuť na sladký, ale koblihy nechci, jsou hnusný. No a Stringu, jako pravda je ta, že já prostě dostávám takový kapesný, jako jeden diamant za týden a kupuji se za to taky sladkosti, ale hlavně to říkám mému tátovi, aby byl naštvaný. Já mu to neřeknu, ale víš, co já dělám, já vždycky pak s ním strašně moc zeleniny a brokolice a je to fakt. No a Stringu, to je jedno, já jsem si to dělat na telku, ale někdo ťuká, slyšíš, to není to prasátko? No to nevím, jestli by to bylo to prasátko. To sedí tady, ne, to neťuká, to bude u hlavních dveří. No právě, tak se pojď podívat, Hestringu. Jo, tak jdeme, rychle. Hestringu, mě by fakt zajímalo, kdo to je, já nevím, třeba pošťák. To nevím, pošťák sem nechodí, on táta se nechává poštu doručovat e-mailem. Tak počkej, já otevřu. Dobrý den. Zdravím vás, děti, jmenuji se pán P a chtěl bych se zeptat, zda nemáte chuť na nějakou dobrotu. Pane, a co je to za dobrotu, to nějaký dort? Jo, mám tady mnoho kousků druhů, jen se podívejte, zelenej, žlutej. Hnědej, zelenej, červený. O, cože? Kolik to stojí? Ten červený chceme, kolik no to stojí? No to je velmi levný, je to za 3 diamanty. Jamziku, máš nějaký diamant, já už nemám. No počkej, já musím skočit pro diamanty. Tak skoč pro diamanty. Jamziku, jaký dort vezme, ten červený? Jo, tak ten červený vezmeme. Pane, tak nám nachystejte jeden červený dort. Jo, dobře, tak máte 3 diamanty. Děkuji. Tak jaký chcete dort, ten růžový nebo ten červený? Ten červený. Pardon, pane, ten červený chceme. No, tak tady ho máte, pochutnejte si. Je, děkujeme. Tak Jamziku, ochutnej. Ale nech nám něco, hej. Ne. Ty jsi to celý snědlo. Pane, máte ještě jeden červený. Ještě jeden, prosím, ještě jeden. Ten už nemám, no, naschledanou. Ne, ještě jeden. Hestringu, to bylo fakt divný, proč tak smál? Já nevím, proč je tak smál a proč nám chtěl prodat jenom jeden, kdybychom si koupili dva, tak víš, viděla. No právě, to je hlupák, třeba měl jenom jeden. Ale Jamziku, to platil Hestring, by se to měl mít jako dohromady, to jsi neměl celý sníst. No, jenom breč Jamzi, na to budeme naštvaní tak aj tak, že sám snědl dort. Hestringu, pojď se rád bez Jamze, pojď se rád bez něj. Budeme si zahrát nějaký Minecraft na MC Trospik Pro. No právě, a Jamzi, nevím, Jamzi tam může ležet na gauči a prostě si říkat, že je zlej, protože nám snědl dort, Hestringu. Jo, přesně tak, protože Jamzi je fakt zlej, protože já na něj měl fakt chuť a teď jsem za něj utratil všechno moje kapesní a si nemůžu koupit další a ten panam ani další neprodal, tyjo. Já ho ani nevidím, už musel někam odjet. No právě, Hestringu. No a tak zase na Jamzi nebudeme moc dlouho naštvaní, aby pak nebyl moc smutný. Tak hraj, Hestringu, a pak se vystřídáme. Dobře, tak já jdu hrát. Ale ne, Trospi, už jsem překonal limit 1 hodinu, já už nemůžu hrát. No jak
jako limit 1 hodinu tvůj táta ti dává limit na hraní her? No jo, protože to není dobrý, když se lidi dívají dlouho do počítače, tak mi táta dává jenom 1 hodinu a mě se pak automaticky vypne počítač. Hestrinku, a já se taky nemůžu zahrát. To bychom ho museli tajně zapnout, ale to se nedělá. Víš, já jsem na tím ale přemýšlel, podle mě bychom měli se omluvit Jamzovi, že jsme byli něj tak zlí, protože on jako ho podle mě ten dort chtěl víc než my a zasloužil si ho víc než my, že malý a ještě jich tolik neměl. No hestrinku, tak jako můžeme. My jsme tady hráli celou hodinu, ten kůž se jako trošku stmívá. On tak snad Jams jako neusnul, myslím, že usnul potom dort, protože vždycky s ním nějaký velký dort a pak jsem hrozně unavený. Já jsem si třeba myslel, že bychom s Jamzíkem, když teďka jako snědl ten dort, tak bychom mohli upít třeba nějaký spolu, jako dohromady. No, jako že by nám Jams uvařil dort jako omluvu. Přesně tak, Jamzi, co to... Co to je? To není Jams, co to je hrozně velké. Stringo, skov se. A prosátko, pomoz nám. Pane bože, jsem se snad nedostane. On je, no to moc velký, tak není. Kdo to je, seš Jams? Počkat, to je Jams? A co se to s tebou stalo? Jak to, že jsi tak velký a tak silnej? Počkej, on něco říká Trospy. Říká... Stringo, přelož to, já se trošku bojím. Já se s ním ten dort a půjdu raději trošku dál. On říká, že když měl ten dort, takže jsem udělal trochu blbě, zamotala jsem mu hlavu. A počkej, co říkáš ještě, Jamzi, opakuj to, že usnul a probudil se a byl takhle velký. Cože? Takže ty jsi takhle... Moje stringu, podle mě to kvůli tomu dortu, že jsi celý ten dort. No to je pravda, ale takže to byl nějaký kouzelný dort, nějaký začarovaný, no proto se ten pán tak hrozně smál. No právě, tak Jamziku, děkujeme, ty jsi nás zachránil, že se celý snědl, že jsi to vzal na sebe, ty jsi hrdina, Jamzi, no a tady máš koblihy. No ale ono to asi není tak špatný, ne, když je takhle velký, to bude mít určitě nějaký výhody. Nejsi třeba teďka nějak silný, zkuste jít nějakou krabici. Tyjo, cože? Hestringu, ta krabice není těžká, já ji taky unesu. Pane bože, tak neunesu, Hestringu. Ta krabice je fakt těžká, no, Jamzík je teďka kulturista. Tyjo, tak to je hustý, tak to půjdeme vyzkoušet a počkej, a třeba jak moc jsi silný, jak třeba dokážeš daleko vyskočit, půjdeme ven, pojď Jamzíku. Prasátko, chceš jít s náma? Hestringu, prasátko chce jít s náma, tak může jít s náma. Jo, tak prasátko může jít s náma, pojď Bouchálku. Tak pojď Bouchálku. Tady musíš projít ty dveře, on je asi moc velký, tak já ho vezmu, Hestringu. Tak pojď prasátko. Tak pojď Jamzíku, tak vyzkoušíme, jak vysoko umíš vyskočit, tak... On vyskočil tak kolik, tak 5 bloků. Ty krásno, to musí být bez strašně silný nohy, ukáž, tě, tak to je fakt hustý. Hestringu, to bylo možná 50 bloků jako než 5. No to právě, to bylo úplně strašně vysoko a tyjo, to je neuvěřitelný, co bychom mohli vyzkoušet dál Trospy? Jestli unese to prasátko, protože ono je hrozně těžký, zkusí to prasátko Jamzíku. Neunese ho. Jamzík říká, že se bojí toho prasátka, že ho nechce brát do ruky. No to je totiž moje prasátko, jenom já můžu nosit moje prasátko. No tak ať zkusí Jamzík skočit do dálky, třeba takhle. Já jsem skočil 1, 2, 3 bloky. Tak pojď Jamzík, pojď to dáš. To celý přeskočil, Hestringu, to je kolik? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bloků, Hestringu. No jo, to je pravda. A Jamzíku, mohl bys teda zkusit pokácet vlastníma rukama tenhle ten strom, zvládneš to, protože já to zkusím a vůbec to nejde. Já to zkusím. Au, já jsem si asi zlomil ruku a Stringu. Hustý! Jak to udělal? Jamzíku, ty bys měl jít na olympiádu a vyhrát to. Co kdyby si zkusil, no jako ono to je zakázané, to bys se neměl dělat. Rozbít ten dům nebo ty dveře, Stringu? No, zkus vyrazit tyhle ty ocelové dveře. Zkus to. Hustý, ty jo. Stringu, víš, co mi napadlo? No. Že když je Jamzík týka tak silný, tak bychom mohli vyloupit banku, co myslíš? No to bychom mohli, to by asi prošlo, ale myslím si, že Jamzík, aby si každý všiml. A potom by ho chtěli zavřít do vězení. No, jako já nevím, on vypadá jako můj táta je taky takhle nabušenej. No, to si teda nemyslím, že tvůj táta je takhle nabušenej, tvůj táta je spíš moc vybušenej. No, nech si toho Stringu, no tak Jamzíku, chceš vloupit banku nebo ne? No, já si myslím, že to znamená spíš, že ne, Trospy. A mě by zajímalo, jako má třeba Jamzík sílu, jako že mě třeba zkusil nebouchnout a že mě prostě jako strčil třeba. Žduchnul, takhle tě žduchnul. No, Hestringu, ať to zkusí na mě. Já jsem ninja, já jsem hrozně silný, odolný, Hestringu, akorát mi podrž moje nový sluchátka. Hestringu, pohlídej je, prasátko, drž mi palce, aby se mi nic nestalo. No tak pojď Jamzíku, ale jako opatrně, jenom tak, nevím, s lehkostí, prostě mě trošku žduchni, aby se mi nic nestalo. No, Hestringu, možná se vystřídám, já se trošku bojím. Já tě neslyším, Trospy. Tak pojď Jamzíku. Pane bože. 1, 2, 3, 100. Já jsem přelodil 100 milionů bloků, Hestringu. Ty krásu, tak teď já to chci taky zkusit. Pojď Jamzíku. Dáš to se, Hestringu. Ty jo. Pane bože, Jams je nejsilnější člověk na světě. Jo. A musíme toho Hestringu nějak využít. Prostě nebude jako tady jen tak bydlet, musíme na něm vydělat 1 000 000 diamantů. Jo, to je pravda, a jak to uděláme? No, vždyť jsem to říkal, Hestringu, vyloupí mě tu banku. No to ne, Trospy, nebudeme vyloupovat banku. Měli bychom Jamza radši poslat do cirkusu. Prodat
dát do cirkusu, si chtěl říct ze stringu? No, jo, ale nemůžu podat brášku, on by byl táta naštvaný. Do cirkusu taky ne, stringu, mě už nic nenapadá, tak může třeba pracovat v restauraci a krájet brambory. Ne, on mi vždycky šel ty brambory sázet, ale on jak má v obří ruce jako lopaty, tak by udělal obří takhle pole brambor a tam by je pak házel a bylo by to strašně rychle hotový. Jakože by to byl farmář ze stringu? No jo, ale to je taky blbý, co, Jamzíku, to by se ti nelíbilo být farmář, co? Ne. Tak já nevím, stringu. Co bychom mohli tak vymyslet pro Jamzíka? Mě nic nenapadá vůbec. No jako, ale ono je sice hustý, že Jams takhle velký a silný, ale on vyrostl tak strašně rychle, že třeba podle mě to ani není zdravý a navíc ten koláč byl úplně nějaký začarovaný a kouzelný a... Chci říct, že bychom měli dát doktorovi? No já si myslím, že bychom se měli podívat do nemocnice, aby Jamzíka vyšetřili, jestli náhodou není nemocný. No právě, aby se ti něco nestalo, Jamzíku, to je pro tvoje zdraví. No a vem si koblížek a půjdeme teda do nemocnice, stringu, a nevadí, že už se stmívá. To nevadí, to je důležitý, to je akutní, tak musíme vyrazit tak rychle. Jamzíku, vezmeš mě? Jo, ty, to je hustý. Taky mě vem, Jamzíku, nebo počkej, neber mě, já beru prasátko. Dívej, jasně, jak jsem silný, já unesu prasátko a Jamzíko neunesu. Jo, to prasátko je hrozně roztomilý. No právě, stringu, to je můj nejlepší kamarád, jako hnedka po tobě a po Jamzíkovi a po tvým tátovi, ale jako jinak je fakt dobrý. Ale prasátko asi celkem těžký, tak buď tady počkej, nebo půjdeš se mnou. O, ono chce jít se mnou, no tak pojď prasátko, dělej. Tak je stringu nemocnice jako tímhle směrem. A prosím tě, kolik je hodin? Prospí je teďka 3/4 na jeden Minecraftový den. To znamená, že už bude 8 hodin večer, stringu. Kolik zavírají v nemocnici? Tam přeci nezavírají, tam mají non-stop jako v Mekáči. No jo, stringu, ale já raději chodím do Mekáče, než do nemocnice. No já teda taky chodím radši do Mekáče, ale v nemocnici mají vždycky bufet a tam si vždycky dám nějaký jídlo, třeba bagetu. A on tvůj táta tam dělá bageťáka. No jo, stringu, ale jako já mám raději Mekáč, než to nemocniční jídlo. To chutná jako kdyby to bylo, nevím, ze supermarketu nějaký prošlý. No to je pravda, ale teď musíme doprava, Jamzíku. Doprava, počkej, jako tudy? Tudy. No, protože já se trošku pletu strany, jako já nevím někdy občas, jaká je doleva, jaká doprava, takže já to typuju, takže teďka musíme doprava nebo doleva? A teď musíme doleva. A to je tudy? Ne, to je přesně na druhou stranu. No, já jsem to teďka typal blbě, no. Jamzíku, tak pojď, a to je fakt hustý žambráchu, který mě může nést. Jsme vždycky nosili Jamzíka, a teď Jamzík může nosit nás. No právě, on je nejsilnější člověk na světě, teda hnedka po mně, on je druhý nejsilnější člověk na světě. Jo, druhý nejsilnější člověk na světě. Stringu, myslíš, že může prasátko do nemocnice, nebo ne? Já nevím, jestli prasátka můžou do nemocnice. Lidi, myslíš, že tam může nebo ne? Jako já ho tam asi vezmu. A pokud si myslíš, že tam můžou, tak dejte like a odběr. A pokud si myslíte, že nemůžou, tak dejte taky like a odběr. No tak pojď, stringu, já si myslím, že to prasátko nebude problém. Dobrý den, doktoři, dobrý den. Zdraví vás Trospík a prasátko. Okamžitě zastavte, okamžitě zastavte. Právě před chvilkou tady byl nějaký padouch a ukradl nám všechny lajky. Cože, tak to se muselo stát teda něco hrozně špatného, on tady celý zničil a tady všude krev, to je fakt divný, ale... No počkejte, pane, počkejte, mám důležitější otázku. Můžu tady mít prasátko? Prasátko, nemůžete, to musíte dát ven. Ach jo, no tak prasátko, tady počkáš, neboj, a my se pro tebe vrátíme. Co je stringu říkal, že to je nějaký padouch? No, tak pane doktore, my možná pro vás máme řešení, my tady máme bráchu, který je strašně velký a silný, on by toho padoucha mohl dopadnout. No právě, a mohl by ho dát do věznice? To by asi mohl, že jo, ale my nemáme věznici trošku. No tak na policii by ho dal, stringu. To je pravda, to je pravda. On by mohl pomoct, ale my jsme se chtěli zeptat tady, jestli ten náš brácha, protože on vyrostl takhle za jeden den. No ne, ze stringu za jednu hodinu. No jo. Když se stal takovýhle gigant, tak jako je to zdravý, nemůže třeba, nevím, mít pak, nevím, třeba nějaký problémy se zažíváním nebo prostě skakáním a tak. No to je hodně zvláštní, ale kolik mu je? No kolik mu je, stringu, 6 nebo 7? 5? 5, ježiš, já jsem popletený, 5 mu je. 5 mu je, ježiš, tohle to vůbec není zdravý, jako jak se tohle to stalo? No, on snědl. On snědl takovej dortík, takový divnýho pána. Ježiš, pane bože, děti, nemůžete si brát všemožný dorty a bombony od cizích lidí, potom se přesně stane tohle. No lidi, slyšíte, neberte si bombony od cizích lidí, to není bezpečný, pak se vás stane to jako z Jamzíka, takový monstrum. To ale pane, jako musí nějak vyléčit. No to rozhodně musím, no tak pojď, tady si lehni na lůžko a podíváme se na tebe. No, aby to neprasklo to lůžko, on se tam úplně nevejde. Koukám tady na vaše svaly, ty jsou opravdu... Ono to prasklo to lůžko. Teďka jsme ve ztrátě minus 1000 diamantů. Jamzíku, nic se z toho nedělej, to uhradí pojišťovna, tak se lehni na zem, ale rychle. Tak jak teda na vás koukám, tak tohle z toho opravdu není dobrý, jako to pokud do 24 hodin se nezmenšíte, tak celý explodujete, protože tolik svalů, tohle z toho není zdravý, abyste měli. Jako v 5 letech. On exploduje? No jasně. A jak exploduje, tak se z něj stane normální Jamzík a bude to v pohodě? Ne, on zemře. Ne, Hestringu, musíme si něco udělat. To ne. Co s ním budeme dělat, tak ho můžeme třeba nějak, já nevím, vyfouknout? No určitě, měli byste najít lék, ale no, nejlepší by bylo, kdybyste našli protilátku. Takže vy chcete říct, že máme najít
toho starého pána, který nám to prodal? Ano, protože určitě jestli on nějak zařídil, že se z Jamzíka tady stal nějaký svalovec, tak určitě musí mít i protilátku. To je asi pravda, Strangu, ale kde ho máme najít? No to já nevím, kde ho máme najít, tak to speco, kdybychom ho hledali, ale koukej, ten tady byl ten padouch v té nemocnici a musíme ho zastavit, když je Jamzík takhle velký, bychom ho mohli využít na to, že by toho paroucha našel a zbavil se ho. No počkej, ale k čemu vám to bude, jako abychom pak dostali nějakou odměnu, že to nezachrání Jamzíka. To je pravda, ale třeba by ten padouch mohl znát toho pána, protože oni se znají ty padouchové. To je pravda, tak pojď Jamzíku, jdeme. Pojď prasátko. Rychle, rychle. Mám tady nechat prasátko, aby se mu něco nestalo. Jo, radši ho tady nech, trosby. Počkej, tak já tam nechám panu doktorovi, on na něj dá pozor. Pane doktore, pohlídáte mi moje prasátko. No, sice nejsme veterina, ale klidně ho tady nechte. No, tak mu každou hodinu ale dejte jednu koblihu, on je má rád a je to taková jeho dieta, tak pojď Stringu, jdeme na toho padoucha. Jo, jdeme rychle, rychle, jestli ho tady někde najdeme, ty. Jak moc takový padouch vypadá, trosby? No, padouši jsou většinou hrozně divní a hrozně strašidelní a hrozně nebezpeční, tak Stringu to poznáme podle mě, ale už si sundejte sluchátka, aby se jako slyšel, co říkám. Jo, tak jo, ale já jsem tam zrovna se neposlouchal žádnou hudbu, takže já jsem tě slyšel. Ne, ty jsi poslouchal písničku Blok na blok, Stringu. Jo, to je pravda, já dám blok na blok, já na to mám command blok a... No, Stringu, jdeme. Jamzíku, tak mě vem, abys sem nemusel chodit. Stringu, víš, co mě napadlo, že jako padouši je hodně v KFCčku, tak nepodíváme se do KFCčka. No, a kde je KFCčko, tady jenom mekáč, truspy. Ne, tam vzadu otevřel KFCčko. Fakt jo, tak jo, Jamzíku, pojďme teda do KFCčka, tak pojď za truspy, on nás tam dovede. A proč Jams tak rychlej? No, to nevadí, Stringu, no, tak já myslím, že zavolám panu doktor ve slyprsátko v pohodě, co myslíš? Jo, zavolej mu, jestli se mu náhodou něco nestalo. No, tak jo, volám. Dobrý den, pane doktore, jste tam? Ano, dobrý den, kdo je u telefonu? No, to jsem já, Trospy, já jsem vám tam teďka nechal prasátko, je v pohodě? Ano, je v pořádku. A nemá hlad? Nemá, dal jsem mu ty koblihy, které jste mi dali. Jo, děkuju, tak nashranou, pane doktore, a dávajte na něj pozor. Jo, dám, nashranou. Stringu, už budeme skoro tam, tak dělej. Tak Jamzíku, zaber, běž co nejrychleji to jde. No, ale tak počkej zase na mě. No, Stringu, už jsme tady, ale oni teprve včera otevřeli, tak já doufám, že tam někdo bude. Ty jo, to je úplně nový KFC, tak jo, tak jdeme dovnitř. No, já moc nemám rád KFCčko, mám raději mekáč. To je fakt, no. Ukáž? Ty jo, to je fakt pěkný tady. No právě tady jsou kuře a tady je kuchyně. Ale tady nevidíme Stringu žádného zaměstnance. My jsme tady asi jediní. Počkej, kolik je Stringu hodin? No, teď je 3/4 na půl Minecraftového dne. Ježiš, ono už bude 10, Stringu, to znamená, že oni už zavřeli. My jsme se vlastně vloupali, tady vůbec nikdo není. To je fakt, no a co budeme dělat teďka? Já nevím, tak můžeme to vykrást. Tak jo, když je Jams tak silný, tak by mohl vzít všechny ty bedny. Tak Jamsíku, tak je začín nosit ven. Tak jo, dones to ven, Stringu, já doufám, že to není nelegální. A Trospy, neměli by tady být ty zločiny. Já nevím, Stringu, jak já jsem si to vymyslel, ale tak hlavně, že tady jsou kuřata smažený a hranolky, ne? Jo, to je pravda, já strašně miluju kuřata. Stringu, slyšíš, co to je za zvuk? Jo, utíkej, rychle. To je nějaká paní, co křičí. No, máme jí pomoct nebo ne? Nebo je tam nějaký zločinec? Já vám taky dělej. Stringu, pomůžeme jí? Jo, pomůžeme jí, Jamzíku, jdi pomoc. Jež, Jamzíku, běž. Co to je za svalovce, utíkáme. Jo, on se bojí Jamzíka. Ne, Stringu. Vraťte nám Stringa. Pomoc! Stoj, Jamzíku, on nedoběhneme, pane bože, on unesl Stringa, kam jede, on jede někam do lesa. Jamzíku, co budeme dělat? Neví, to se zeptat té staré paní. Paní, viděla jsem, co se stalo? Jo, viděla jsem to. On vás chtěl okrást a my jsme vás zachránili, jako kvůli tomu nesl Hestringa. Paní, vy teďka nám musíte pomoct najít Hestringa. Paní, já vás vezmu, ale musíme jít do toho lesa. Hlavně se nesmíme bát. Paní, já už vás neunesu, musíte jít po svých. Hestringu, halo, Hestringu, jsi tady někde? Jamzíku, já ho nevidím, ale hlavně není ten les, to by se nemohlo líbit asi myslivcům. On tady není Hestringa, mě už hrozně vyhládlo. Tak já nevím, tak půjdem do mekáče se najít Jamzíku. Já jsem chtěl, kdyby tady byl, co myslíš? Jo, tak půjdem do mekáče. Paní, tak děkujeme vám za pomoc a dáte nám nějaký diamanty na mekáč. Jo, tak já vám dám, když mám ten důchod, tak tady máte. Děkuju, nemáte za záchranu a naslanou. Tak pojď, Jamzíku, jdeme do mekáče. Mekáč je stejně lepší než KFCčko. Jamzíku, už jsme tady, ale prosím tě, co říká velký, ale máme jenom dva diamanty, takže máš jenom jako jeden cheeseburger, tak aby ti to jako nasytilo. Když tak já ti dám kousnout mýho. Dobrý den, pane, a prosím vás, dva cheeseburgery. Dobrý den, jistě hned to bude, za chvilku vás zavoláme. Jamzíku, takže ty sníš svůj cheeseburger, já sním svůj a pokud bys měl hlad, tak ti dám jenom jednou kousnout, ne dvakrát. Jo, jsi s tím v pohodě, tak aspoň že tak. Pane, kdy to už bude? Rychle, jsou jenom dva číze. Už to tady je, ale nezlobte se, volá mě můj šéf, takže chvilku počkejte a potom zaplatíme. Jamzíku, tak to sněs. Máš ještě hlad? Tak jsem ten můj teda, jo, tady mám ještě koblihy. Ty máš pořádat i potom druhým?
Ach jo, no tak se tam můžeme jít podívat a vzít třeba nějaký hranolky, ale tajně než se vrátí. No co je tady? Tady nic není. No tady něco vaří. Co je tady za poklop? Třeba tam bude sklad hranolek, tak pojď si pojď tam podívat. Počkej, jsi tam nevejde. Jo, vejdeš se tam dobrý. Co je tady? Jsou tady nějaký hranolky. Tady je slanina, ale to je syrová. Tady je maso, to je taky syrový. Slyšíš to, Jamzíku? Ty jsi sprdnul? No, neprdnul, pane bože, tak počkej, já se tady podívám ještě dát, co tady je, třeba nějaký hranolky potřebujem. Hranolky! Oh, počkej, to je Hestring, ty hranolky počkej, musím jít pomoct Hestringovi. Hestringu, kde se? Hestringu, to je nějaká skříň nějakého padoucha. Tam bude určitě Hestring, rychle, pojď, rozbij to, Jamzíku, musíš sem vejít. Oh, Hestringu, co tady děláš, stávej. Pomoc, musím rychle utíct, oni jsem zavřel ten padouch, oni jsem unesl a on říkal něco o tom, že počká, až sem přijde ten velký brácha, že ho tady zavře a sebere mu super schopnosti. No, pane bože, tak se schov, Jamzíku, aby nás neviděl, on už bez tak kde semka, musíme se schovat, Hestringu, není čas utíct. Jo, on je tamhle! Hestringu, to není možný. No jo, je tady, pane bože. Tohle jsem celou plánoval, že se tady takhle chytím. Ale ne. Ach jo, Jamzíku, ochraň nás, dělej. Teď vás všechny Hestringu, ono zabil, ono zabil. Tak to bylo docela jednodušší, než jsem čekal upřímně, tak ono je po něm. No jo, já si po něm, já ho tady nevidím. Udělám se díky za záchranu, tady máš sendvič, no ještě se najes. Tak Hestringu, jsme už v pohodě. A asi jo, tak co kdybychom to tady celý zničili, aby už nemohl nikoho dalšího ten padouch uníst nebo něco udělat takový. No Hestringu, poslouchej, na to není čas, protože ten doktor říkal, že Jamzík má 24 hodin a potom vybouchne. Máme jenom 3 hodiny, tak jak získáme tu protilátku. Já nevím, tak když jsme tady našli jednoho padoucha, tak třeba teď budeme mít kontakt na toho druhého pána, co prodává ty. Počkej, já se tady podívám, jestli tady náhodou nemá něco tady v umyvadle. Podle mě by se mohl jmenovat, nevím, třeba prodavač dortu, není tam něco. Hele, koukej, tady je lístek a na něm je číslo telefonní, tak počkej, já zavolám. No, tady máš mobil, zavolej mu Hestringu. Jo, děkuju. Počkej, musím mluvit jako padouch, trospi. Jo, mluv jako padouch. Dobrý den. Jo, kdo tam je, to seš ty, Voltře? To jsem já a dovolal jsem se prodejci koláčů. No to je jasný, ne, přece. Mohl bych si objednat jeden koláč. Hestringu, modrý koláč, to je podle mě jako protilátka. Modrý koláč. Jo, a proč chceš modrý přece, to je přece ta protilátka. Protilátka, na co? Hestringu, řekni, že máš rád borůvky, No na co asi ty? Já mám rád borůvky, takže já chci modrý koláč a kmekáči, jo? No, tak ale bude to 1000 diamantů, jo? Řekni, že to není problém. Není problém. A polož to rychle, jako padouf. Hestringu, rychle, jdeme nahoru. Jo, musíme rychle, aby Jamzík to stihl sníst, protože tak bude ráno a pak by vybouchl, kdyby to nesnědl. A máme 1000 diamantů? Nemáme, ale Jamz ho praští. Jo, oloupíme ho. Jo. Kde je to? On tady není. No, už jsem tady já. Kde seš? Voltře, kde seš? Walter tady není, to jsme my, ty jsem prodal ten dort. To jsme my! A vy nám okamžitě dáte koláč modrý, který promění Jamze zpátky. Rychle, dělej, dej nám to. Já nevím, o čem to mluvíš, nevíš, Jamze, chytni ho. Chytni ho, vem ho, dej nám to. Okamžitě nám ho dejte. Rychle, dej nám ho. Počkejte, to se nějak se domluvíme, ne? Dej nám ten dort, nebo tě... Rozmačká, Jamze. Jo, nebo tě rozmačká. Jo, dělej. Tak dobře, klid. Tady to máte. Tak, a teď vypadni. Jo, já se omlouvám. Nech si to rozmyslíme, Jamzíku, sněz to celý. Dělej, yes. Dobrý, jestli to je ta protilátka. Jo, to je ta protilátka. Ale on je pořád hrozně velký. To asi nefunguje, pane bože, rychle funguj. Dobrý, jestli už je v pohodě, ne? Už je v pohodě, ty jo, Jamzíku, to je dobře, že už jsi zase zdravý a malej. A teď počkej, teď už tě můžu chytit, jo. Jo. No dívej, Hestringu, jsi asi na poslední chvíli, ono už se svítá. Jamzíku, tak se nejsi svalovec, ale my tě takhle máme nejradši. Jo, a tak třeba jednou budeš svalovec, třeba když budeš fakt dlouho cvičit několik let, tak potom budeš třeba zase silnej. No právě lidi, a jestli máte Jamzíka taky rádi, tak dejte like a odběr. Jo! A tady jsou další dvě skvělý videa.